Restaurace Hradní ve spolupráci s městem Adamovem a pivovarem Starobrno uspořádala 30. dubna tradiční pálení čarodějnic. Počasí přálo tomu, aby se lidi opravdu sešli. Setkáváme se tady na oslavě jara, je to pálení čarodějnic. Koná se to tady každý rok, někdy je to na Ptačině na Ronovské, letos to vyšlo tady, takže super, že je to tady. O to, aby vše klaplo, se postarala celá řada lidí. Je to opravdu nespočet lidí, ať už jsou to rybáři, je to město Adamov, samozřejmě restaurace Hradní, která tuhletu akci celou zaštítila. Je tady spousta dobrovolníků, jsou tady moji kolegové, kolegyně z restaurace Hradní. Je tady dokonce má dcera, která teda dělá na nějakém stanovišti s dětmi ty úkoly. Takže kdybych měl jmenovat všechny ty lidičky a firmičky, tak bychom tady byli asi až do rána. Jak už je dobrým zvykem, i letos byla připravena zábava pro malé i velké. K dobré náladě, tanci i poslechu vyhrávala kapela Prorok. Čeká nás zajímavý program pro dnešek. Samozřejmě jsou tady soutěže pro děti od 16 hodin, bude to zhruba do 18 hodin, samozřejmě ten čas není pevný, záleží všechno na dětech, jak se jim bude dařit, určitě jsou skvělé. Je tady i možnost tetování, malování dětí, bude tady samozřejmě vyhlášení masek nejlepších, takže děti, které se zúčastní tady těch soutěží, budou hodnocené a nejlepší masky samozřejmě musíme vyhlásit a musíme jim předat ceny. A tak se také stalo. 3. místo obsadila Anička, z 2. místa se radoval Ota a největší úspěch slavila Viktorie Eva, která skončila na místě 1. Všichni se pak těšili na 19. hodinu, kdy bylo v plánu zapálení rekordně vysoké vatry měřící 4,5 metru. O tu se opět postarali rybáři. Dělali jsme to jako vždycky stejná partie. Peťa Kubíček, já, Pepa Trunda, Míra Kilián. Začali jsme včera, pomohlo nám ŠLP, který nám natěžilo dřevo, nemuseli jsme dělat sami, poprvé. A povedla se nám udělat největší vatra za těch 8 let, když je to 7. ročník. A budou to poprvé zapalovat naši nástupci možná. Potom mezi 8:30 až 9 hodinou, tak nás čeká ohnivá show. Bude to skupina Monarchia a ohnivá show. A konec akce se očekává zhruba ve 2 hodiny ráno, ale samozřejmě záleží na tom, jak tady budou lidi, jak se budou bavit, takže meze se určitě nekladou. Lidi se bavili a aspoň na chvilku hodili za hlavu každodenní starosti. Řeší se tady politika, řeší se tady úplně jiné věci a ty lidi nemají čas na sebe. Proto takovéhle akce, tak vlastně ono to není jenom o tom, že přijdete, opečete si špekáček, zapálí se vatra. Ale když se podíváte, tak vlastně ty lidi mezi sebou najednou komunikují. Ty lidi mezi sebou chodí během týdne, pozdraví se, ale najednou tady se semknou. Děti si hrají spolu, nejsou na mobilech, nejsou na tabletech. Takže určitě tohleto, ta tradice, jakákoliv tradice, je velmi důležitá na zachování. Já jako starší ročník 79, takže já jsem Čechoslovák a pamatuju si vatry, které byly tady dole na hřišti. Byla to vždycky velká událost. Jde o to, aby ty lidi aspoň ten jeden den, jeden ten večer byli spolu, pobavili se a najednou prostě na tom světě je krásný. A právě proto má smysl podobné akce konat. Tak zase za rok, na viděnou.